Máme ještě chvilku času, tak si povíme teda něco o pánech ze severu a bude to spíš takové stručnější, protože já si musím přiznat, že ačkoliv jsou vikingové fakt jako populární a ta vikingská éra je taková, no, že se o tom dělají hry, filmy, knihy, cosplay akce a tak dále a tak dále. Zkrátka je to taková populární součást historie. Tak jako o tom za stolik nevím, jako myslím si, že vím o vikingzích, No takhle, jsem dostatečně erudovaný, jsem dostatečně vzdělaný o vikinzích na to, abych vám řekl, že vikingové nenosili rohatý přilby. Jo, prosím vás, rohatý přilby, to je taková věc, která teda vznikla jednak z toho, že si spletli archeologové, dávní archeologové z nějakého 19. století, si spletli a možná ještě z konce 20. století. No a prostě... Ze začátku archeologie, že si spletli vikingský a galský přilby. A galové třeba jako měli nějaký takový helmy a tak, většinou teda jako předním účelům, že jo, protože ono jít jako, jít jako s takovouhle helmou, s takovouhle, jako prostě jít do boje, to je, to, to jako nechcete, to vám prostě někdo takhle jebne doběží kolem s, nějakou, s nějakým oboručákem nebo s, nějaký, s nějakým kopím a prostě vás se ne, prostě. Uh, rohatý přilby nejsou moc, uh, nejsou moc praktický na a správně General Kenobi, rohatý přilby pocházejí z doby bronzové a jsou teda starší než je ta vikingská éra. Jinak taky uh, nějaký takový jakoby rohatý ozdoby měl třeba potom taky řád německý krytí na helmách, jo, a to nebyly skutečný rohy, tam měly spíš nějaký ozdoby a většinou to nosili na nějaký takový slavnostní příležitosti a tak jako na konec, konec konců, když máte na hlavě něco bůh víc, tak se vám zrovna moc jako do té bitvy nechce. <laughs> no bo chce, no, ale prostě jste snadnější kořist. No, to je jedna věc. Druhá věc, eh, ono se vikingům říká vikingové, protože ono jít na viking znamenalo jít na tu loupežovou výpravu, jo, prostě jí ty drakary a šli něco vyrabovat. To je hrozně vtipná věc, dámy a pánové, a taky málo kdo že vikingové dancovali jako všechny pobřeží široko daleko, ale to, to, to samé dělali i Baltové a Slovani. Baltové a Slovani v pohodě plundrovali Dánsko, plundrovali Švédsko. Z taky vyráželi na loupežové výpravy. E, ono je vtipný to, že o vikinzích se mluví víc, protože oni byli skuteční mástři, jo? Jako Slovani a Baltové a dělali tady tyhle, ty pirátské výpravy, ale nedělali jich zase tolik. A nedělali je tak daleko. Prostě vikingové vpadli do Británie, do Francie... Uh, co si budeme říkat, Novogrodskou Rus, tam taky řádili, dokonce se tam i docela kulturně projevili, že jo. A když jsme u toho, tak uh, Erik Rudý objevil přece Gronsko a jeho syn Leif Erikson objevil Ameriku. Dlouho před Kolumbem. Minak, uh, to je prej taky mýtus, že Bereslekové brali často drogy do bitev. A ono se říká, že uh, snad Straduje se, že se světovali nějaký, nějakýma, ně, něčím z mochomůrek, nějakýma těma toxinama, ale prej, prej, to bylo tak prostě, že měli před bitvou nějaký takový obřad, tak jako takový, takový, takový bojový tanec primitivní, jako no primitivní, nemyslím tím jako primitivní, primitivní, ale my tím myslím, že prostě e, takový ten obřadní tanec, jak to má minimum pohybu, proto, proto primitivní, že jo, a že tam měli takový to já jsem četl, že se vzájemně motivovali řevem. No, tak tam měli prostě bojo, bojový takový tanec a dávali, prostě se u toho motivovali tím, že tam pušovali tu energii tím řvaním. Umíte si to představit, ne? Takový to. teďka všichni to Něco takového, v podstatě. Jo. Jen to trvalo teda díla, působilo to mnohem mužněji, než, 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 když to dělám já s minimem svalstva a nulovými bojovými schopnostma. Hm. To je taková věc. Nicméně, co se týká vikingů, na nich je právě zajímavý to, jak daleko se dostali. Konec konců vikingové svého času uladali poměrně značnou část Francie a říkalo se jim Normani. Točkejte, Normani. Um. Tady je problém, že mám na Google, dámy a pánové, angličtinu i češtinu zároveň. A když jsem teďka napsal Normani, tak mi to našlo Jsem si jistý, že takhle vikingové nevypadali. Možná, li se namazali blátem, to jo. Ach jo. Jak vidíte, hoši se dostali celkem daleko. Tak. Vidíte? Ej. To je ale blbý jméno. Prostňáček. Vypadá tak prostě. Hmm. No, zkrátka dobře. Jak vidíte, tak se ho tak jako udělali svý a konec konců byl to William, William dobyvatel, nebo William dobyvatel po český, kdo vyrval v fůzovkách Anglii ze spáru Sasu. A nebylo to první pokus, konec konců. Já bych vám chtěl najít jednu věc. že to bylo? Byla nějaká bitva na mostě a vždycky zapomenu, jak to... Jo, Stamford Bridge, proč si to nepamatuju, jsem blbej. Blbej jako, no počkejte, co? A je docela vtipný, že tady teda vikingové prohráli tuto tu bytu a tím v podstatě ztratili možnost, no jako vikingové, jako vikingové je blbej výraz, to prostě byli severani, no, jako vikingové jsme si vysvětlili, že jít na viking znamenalo jít na loupežovou výpravu. No ale jak vidíte, tak to bylo docela brutální. No, vtipný je to, že tady tato ta bitva Docela stála energii muže a vlastně dostojně čerpalo plávě anglosaskou armádu. A právě i to byl důvod, proč uh, chvíli poté prohrál u Hastingsu právě právě náš. Jak uh, pak to máme? Uh, hele, tady. Hele, to máme, hele. Uh, náš. tady král. Harold Godwinson se s tou vítězství příliš neradoval, protože on něco později šlo na bitvu u Hastingsu a právě té byty na Stanford Bridge. Neměli možnost anglosasové se pořádně dostatečně připravit na útok z, z jihu. No, nicméně já tu, jsem tu chtěl teďka na chvilku bádat nad něčím. Co by se stalo, kdyby vikingové, a tím myslím skutečně ti severani, ovládli Británii? Jaký historický průběh by to mělo? A pojďme tady tu, tu tezi ještě zavést dál. Jo, Co? pohani, kdyby pohani prakticky ovládli v té době už křesťanskou Anglii. Jo, konec konců, ona byla Anglie, terčem právě vikingů, právě vikingských útoků. I kvůli tomu, že kláštery byly docela bohatý, protože tam byly různý náboženský předměty ze zlata. A konec konců tam byly i nějaký peníze, které byly určené na všechny možné i nemožné věci. A já bych tady možná poprosil o spolupráci čet vás, protože co by se dělo? No totiž by křesťani museli znovu se snažit pokřesťanštit britský ostrovy. OK. Ale Kdyby se, kdyby se, teda severanům, a jak říkám, pracujeme s tím, že, že, že jsou pohanští, historie nehistorie, pracujeme s tím, že jsou teda pohaní. Jinak, jak říkám, říkal, nevím, jestli jsem to na začátku říkal, ale um, tady to, co tady vždycky tak nějak protahuju přes myšlenku a protahuju přes vás, je, uh, jsou nějaké moje myšlenkové asociace a nějaké moje myšlenkové teorie. Jo? Já si tu nějak nedávám názor na správ... Já jsem kreten. Já tu nějak si ne... nepříbím, To je špatný výraz. Prosím vás, čede, pomocte mi, já už jsem unavený. <laughs> já si tu... neuzurpuju právo na historickou přesnost. To je... to je důležitý. Jo, můžu se plíst a vědět, když můžete doplnit. Jinak e, otázka Rytíř versus Viking, kdo by vyhrál? Hele, záleželo by na výzbroji, jo. Myslím si, že Rytíř v plné plátové zbroji versus dobový Viking z nějakého toho 8. 10. století, tak by neměl moc šancí, jo. Myslím si teda. Ono se to nezdá, ale v té plátové zbroji se de fakt hýbal dost dobře. No, David, e, my musíme vzít v potaz jednu věc. A sice křížový výpravy na proti pohanům, který se odhrávali Ježíš Maria a to bylo 12. století? 13. století. Jež Maria. Eee, proti pohanům, tady to máme. A výpravy proti pohanům žijícím u Balckého moře se poprvé účastnili těří, kteří odmítli na, na z dru druhou křího do svaté země. No, udělali dobře, druhá křížová výprava dostala přes prdel. Raději v polovině 12. století, vy, pamatuju si to, uspořádali tažení proti pobaltským Slovanům do Pomořan, proti slovanským obodritům se, bla bla, bla skutečná úklidná výprava pod vedením... Bla bla bla. No, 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 zkrátka, dobře. E, tak bychom byli v situaci, kdy nejen, že jsou pohání na, na Balcu, ale že jsou poháni i na britských ostrovech. A bylo by zajímavé, kdyby se teda. Kdyby historie kráčela tím, směrem, jakým kráčela, a prostě e, severské království by byly obráceny na křesťanství, a, tak e, bychom najednou prostě měli pohanskou frakci blízko křesťanské Evropě, křesťanské kontinentální Evropě, která by stala za obrácení. A teď si ještě pracujeme trošičku s tou tezí. Kdyby, kdyby skutečně e, to vikingský jak říkám, berme to v, uvozov, v uvozovkách vikingský, jo, protože ono to není úplně přesný výraz pro tu populaci. Ale kdyby právě prostě sověřaní, kteří by teda ovládli v naší teorii britský ostrovy, tak kdyby prostě zabíjeli každého misionáře na potkání. Prakticky za to vylem dobyvatel byl Norman potom jak vikingů. Však jo, však o tom jsem, uh, však to jsem zmínil na začátku, že, uh, že mluvím o těch vikingech, v viking že mluvím o severanech a ne o normanech, protože jako v podstatě normani, normani byli vikingové, že jo. Ono by se totiž, teda de facto, pokud se teda vrátíme k těm, uh, k těm vikingům, kteří nedostali rohatý přilby, pochopitelně, tak ono by se právě křesťani v úhozovkách museli vypořádat s tím, že tu mají zase pohany, proti kterým musí bojovat a který teda musí obrátit. A je otázka, co by se potom dělo. Jo? Čet, co by byla pro právě církev, co by byla větší preference, protože posílat vojáky na smrt se tam, to není jako až tak moc záživný. Jo? Pokud by teda jako křížový pravidá dá se asi čekat, že ta preference číslo jedna by byla svatá země, že jo, prostě osvobození toho, toho křesťanského, teda Kristova hrobu z e, područí muslimů. To, OK, to by byl ten první cíl křížový výprav. A e, přečetli jsme si, že právě lidi, kteří vojevůci a vojáci, kteří nechtěli jít právě na druhou křížovou výpravu, tak vyrazili do Pobaltí. Co by byla větší priorita, jestli Pobaltí nebo Britské ostrovy? To je otázka. Uh, Real Reál Sančino, já nejsem expert na vikingský uh, na vikingskou historii, takže za to, nedám za to ruku do ohně, ale myslím si, že ano. Ale Uh, já tu pracuju s tezí, že by byly ještě pohadní, abychom to měli zajímavější, jo? protože pokud bychom pracovali s tím, že by prostě severský království dobili Anglii, křesťani, tak by to bylo prakticky to samé, jako kdyby, kdyby, to byly normální. Prakticky by následovala ta samá situace. Jo? Dřív nebo později by se prostě britský ostrovy odsekly od těch severských království a prostě by šla historie prakticky stejnou cestou, jenom prostě by v Anglii nevládli potomci Normanů, ale potomci Severenů. Jo. To je podle mě velký rozdíl. Ještě byla možnost místo svaté země jet na Prenický polostrov a bojovat s Maury. No však to se dělo tak nějak souběžně, že jo. Rekongniska to je znovu, znovu, dobývání území, kteří ovládli Maury na, na Prenických Kurci prdel. na Prenickým polostrově ve, ve, Španělsku. To byla taky možnost a já ti ani neřeknu, když už se teda bavíme, počkej, rekon, já myslím, že to už jelo a že větší část španělská morové stihly ztratit. Reconquista. Reconquista, když se podíváme, ano, to je to mám česky, díky bohu. Když se podíváme, za počátek Reconquisty se udává bitva u uh, Kovadongy, to mi nic to je člověče, to, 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 to zní tak exoticky, Kovadonga. Rozhodné vítězství No, to je pěkný. Jaký... No, to je jako... To je docela lame tady tohleto, ale jako je to, je to, rok 700 něco, tak člověk by nečekal nějaký masivní bitvy, navíc takhle špatně. Tak, a když se podíváme na rok, vyčkejte, já si myslím, čistě teoreticky, nebudu na tom na YouTube nějaký video, prosím, netejte se počítat, tady Kaťuša. Hele, a je pecka. Tak, když se podíváme na nějaký ten rok, No ale to už to docela pokročilo, když se bavíme o tom. No tak tady jsme jako v naší, v naší době. Tady už to docela pokročilo, no. Je docela zajímavý, že Medieval dvojka Total War začíná to čím 50. No. A Maurům nechali jen tady tohleto území. že telfy, jak říkám, od to, o, tom, o tom, aspektu, ne, o té, části vikingské historie jsem něco četl, ale pro boha si vůbec nepamatuju, o co, o co go. Protože, jak říkám, na, vikingský, na vikingskou minulost nejsme zase takovej všeználek, jo? Takže teďka tady fakt jen teoretizuju s tím, co vím. Ale o Alfredovi velikým vím a neudělali z něj náhodou ve Assassin's Creed Valhalla, neudělali, neudělali, z něj náhodou záporáka, když jsme u toho. To je vtipný, protože jako uh, víte co, idealizace vikingů, to je vtipný, protože vikingové prostě byli, to byli námořní piráti, že jo. Myslím, že vikingové by utvořili stát konfederaci malinkých států, která, která by a postupně by se stali křesťany potenciálně. No jo, ale pracujeme tu s tou, s tou tezí, že ne, ať to máme zajímavý. Jinak, jako jak říkám, uh, ten seriál Norseman ukazuje, ukazuje vikingy jako je to komedie, ok, tak je, je to potřeba takhle brát, ale ten seriál Norseman ukazuje vikingy v podstatě takový... No víc jako hajzly, no, protože jako... Byli to námořní piráti, no, takhle. A já vám rovnou řeknu, že potom s tím scénářem vikingové, kteří drží Britány, jsem nevím rady. Ono je otázka, jestli by vikingové dokázali odolávat, bo dobře, Dobře, říkejme jim vikingové, ačkoliv to není správně, jestli by v Británii dokázali odolávat, odolávat jakoby křesťanství. A je otázka, pokud by třeba drželi jen část těch ostrovů, co by se dělo se zbytkem, co, co třeba Irsko, dokázali by dobít i Irsko, a pokud ne, obrátilo by se Irsko na křesťanství, kdyby teda jako se udržilo pohanství na anglických ostrovech. Ona je otázka, jo, protože z částí části historie ono obecně platí, že pokud máte nějaký náboženství, pěkně vyžaduje konverzi všech jinověrců na, na svoji, na, na svou víru, tak v podstatě eh, moc nerespektuje, když sousedství má někoho jiného. Takže proto právě tady ty pohanské kulty většinou zanikaly. Takže je otázka, ve které části historie by opravdu církev chtěla dobít Anglii za každou cenu? A ono upřímně řečeno, pokud by opravdu došlo k nějakému sjednocení a nějaké námořní invazi, tak by prostě došlo dřív nebo později k dobytí britských ostrovů. Jo? Ono samozřejmě, britské ostrovy od, od, éry právě Normanů, od éry Viléma dobyvatele, nikdo nikdy nedobil. Ačkoliv se o to pokoušel. A je otázka, jestli by to křesťanství byl takový dostatečně silný hnací motor pro to, aby to někdo udělal. Protože, jako, kruci prdel, ono to není prdel, jako do, jako se takhle na zdařbůh do Británie. Jo, jako jeden by si řekl, že svatá země, jo, to je taky daleko, to je, to je dál z Evropy. Na druhou stranu, na druhou stranu, ono překvapivě jednodušší dobývat střední východ než Británie, protože, konec konců, protože počasí a protože se na středození moři, kde prostě funguje re, regulární doprava. Na druhou stranu zase, pokud by se vybrala vhodná doba, tak ono útočit na Británii ve středověku by bylo mnohem jednodušší, než útočit na ní za druhé světové války, kdy prostě musíte pořešit letectvo, musíte pořešit námořní pozemní obranu a další věci. Jo. Takže pokud by šlo o dobývání Anglie, tak jako tak v tom středověku by to bylo realizovatelné, ale skutečně by, to po, jako skutečně by to bylo o tom, vylodit se tam a řešit to ze vším všudy, jo. E, museli by tam založit vlastní zase nějaký křižácký státy a museli by řešit dostatečným způsobem zásobování, protože tohle není prostě o tom e, naložit si ruksaky a vrazit na, na výpravu. Nebyla by to stranda rozhodně. Tak a Duda říká, abych řekl, že podle chování, kdyby vikingové vyvraždili každého jednoho křesťaného Británii a pak útočí. No věda, Kdyby vikingové vražili každého jednoho křesťana v Británii a pak útočili na Francii, tak by byla priorita Anglie. Pokud by žili spolu s křesťanama a slováni by je pořádali útoky na HRE a Polsko z východu, co je sakra HRE? <laughs> Bo HRE, co to, je? To je, jo, Holy Roman Empire, jasný, to je anglicky, na tím přemýšlel, toto to je za českou zkratku. Zlatá říše římská, jasný. Z východu, tady by pak byly či, číslo jedna Slováním. No totiž nešlo vždy o víru, ale i o politiku. První křížová výprava byla hlášena spíše kvůli útoku Turku na Byzanci a kvůli je A prosím vás, která křížová výprava to byla, která dobila Konstantinopola? Mám pocit, že jinak to se stalo během třetí křížové výpravy, ne? Počkejte. Jestli to možná dobře dozvím při třetí. No, no tak, takhle. Uh, hele, je to asi tak pravda o těch prioritách, jo? že by záleželo na tom, jestli by vikingové... pracujeme s tezí, že by vikingové zabili každý okres křesťana, kterýho, který ho, by viděli, a na druhou stranu, co oči nevidí, to srdce nebolí, jo? takže pokud já si myslím, že by, byly, by, byla spíš priorita právě Slovani a Baltové, než, uh, než vikingové, protože by to bylo jednodušší, jo? z logistického hlediska utočit právě na Slovany a na Balty. OK? A je pravda, že pokud by vikingové dělali nájezdy na francouzský, a jdeme tomu španělský pobřeží, nebo na pobřeží svatý říši římský na Dánsko, než na Dánsko. No a zkrátka, pokud by dělali nájezdy, tak by byla větší priorita oni, to je pravda. Evko, uh, to jsem už řešil, já jsem právě z té rovnice škrtil Viléma dobyvatele a právě Normany na začátku, protože jsem chtěl zkusit pracovat právě s tou tezí, že by tyhle radované proč si vyjadřuješ takhle debilně akademicky. Prostě jsem, prostě jsem chtěl pracovat s tím, že by to byly uh, vikingové ze severu. Ne, normální, Protože to by bylo jako moc jednoduchý. Stejně tak by bylo moc jednoduchý, kdyby právě ti severani byli křesťani. Já, já jsem si teďka tu tezi trošku víc zkomplikoval, víš co? Protože mi přijde zajímavý teoretizovat tímhle tím způsobem. Jirové byli no, tak jako, byli jako hromada kmenů, že jo? No, ono je taky otázka, jestli by se jim chtělo, že dobývat Irsko, jestli by na to, na to měli lidi, jako ona to, ne, to není moc strana dát dohromady armádu a dostat z ostrova na ostrovu. Jo, rá, Sunshine, o tom jsem mluvil, že to byla poslední úspěšná invaze. já, ono technicky za to, pokud dobudeš cizí území, tak není dobrý tam všechny povraždit, protože potřebuješ lidi, kteří se ti budou stát o ekonomiku, jo, kteří prostě potřebuješ ty farmáře, aby ti vyráběli žrádlo, potřebuješ stavbaře, prostě když dobiješ území a všichni tam povraždíš, tak ti to území úplně na hovno, pokud tam třeba nedotáhneš vlastní obyvatelstvo, jo, vlastní kolonisty. Ale ono technicky za co je jakoby lepší um, tam přijít, zlikvidovat prostě tu vládu, která byla na tom cizím území a říct prostě těm pezentům, že těm prostým lidem, budu lepší král a třeba na chvilku sníží daně. Jo, nebo prostě rozdávat nějaký dali, prostě se tvářit jako, že, že jste lepší. A ono jako fakt musíme jako vzít v potaz, že takový středověký člověk zase nebyl tolik vlastenecký, jo, nebyl zase tolik vlastenecký, byl třeba dělat, byl ochotný dělat spory kvůli náboženství a tak, jo, ale když se mu zajistil dobrý život, tak byl ochotný hledat co překousnout. A je pravda, Real Sunshine, že kdyby byla křížová výprava na anglický ústavě, kterou by organizovala Francie, svatá říše římská, a co já vím, možná dohromady ještě s někým dalším, jo, s Itálií, jo? španělském a tak, tak by to nějaký úspěch mělo, jo, ale ono by to asi probíhalo podobně, jako to probíhalo na, ve, ve svaté zemi, protože ono není úplně standardní jako přijet na odříznutý území a dobít ho celý, jako ono se to nezdá, ale ono je to jako země, já si myslím, že pokud by to, pokud by, tak to, dobývání britských ostrovů mělo být úspěšný, tak by prostě napřed museli dobít část Anglie, nějaký roh, Kdyby mohli postavit opevněný města a tam si prostě postavit nějakou, nějaký výchozí bod pro další útoky, jo. Prostě, kdyby šlo o to dobít právě celou Británii, tak by to byla hrozná facha. Jo, a když se podíváme, čkyte, em, Maria, jak je, anglický řád německých rytířů, to je, jo, Teutonic Order, jasný. Že, jako, dobít tady tohoto území taky nebyla prdel. A tady tohoto území dobili hlavně kvůli tomu, že ta zbrojní a zbraňová technika tady nebyla buchvěká, jaká, jo, u Baltů a tady Slovanů po Balských. A hlavně je to po zemi, což je mnohem jednodušší, než na prostě naložit šity na loď a zautočit právě na britský ostrov. Jak říkám, museli by třeba, dejme tomu, tady postupně takhle uřezávat a postupně dobývat, dělat třeba ještě další vylodění a postupně ty britský ostrovy dobít. Byla by to fuška, ale pokud bychom jako sp skutečně spolu křesťanský země kooperovali a skutečně by tam byl ten cíl ty britský ostrovy dobít, Ať už kvůli křesťanství, nebo kvůli ekonomice, nebo kvůli čemu, Bůh ví dalšímu, tak by, ta, tak by to asi ve výsledku bylo korunovaný úspěchem, jo? protože eh, Spol když se spojí víc, více rozsil, tak je to vždycky efektivnější, než když jako je jedna oportunistická síla, která jakoby vzdoruje celé křesťanské Evropě. Myslím si skutečně, že kdyby došlo na, na to, na, za na na ten scénář, že by se do toho zapojila Francie i svatá říše římská, tak by došlo na, do na dobytí Británie a je teda potom otázka, jestli, jestli by Británie do budoucna byla víc francouzská nebo německá. To je jaký na debatu. Hodně záleží na tom, kdo by se tam prosadil. Jo? A je docela možný, že potom domácí obyvatelstvo, obrácený z na křesťanství, by se potom taky chopilo později moci. Jo? A prostě Británie by byla původní, nenormandská. no eh, je to komplikovaný, no, dámy a pánové. Je to takové... Tady k tomuhle nemáme jasný závěr. Ale myslím si, že by to šlo asi dobít, no. Jako takhle venbere, eh, legendy nikdy nejsou historicky přesný. Duda píše, další otázka je, jak rychle by katolici zautočili. Teoreticky, kdyby zautočili na Skandinávii a odřízli vikingy Anglii od přísunu potravy, tak by rychle vyhladovili. To ale počítáme s tím, že se ještě nestačili usadit. No, jako tady se bavíme o roce, eh, jakoby kolik, tisíc, bylo byla ta blbá bitva o Stanford Bridge, a, a ovno, to muselo být nějakých tisíc... něco... Stanford Bridge byl 1066, no tak nějak. To jako to už je jako kousek potom. Kdy byla ta podělaná první křížová výbava, to bylo taky 1009 nebo nějak takhle? To je asi to. A no, 1095. Hm. Pardon, já viděl, že tam je nějaká devítka, ale nevěděl jsem kde. 1095. Já nikdy neměl paměť na data. Jakmile jsou někde čísla, tak jsem v hajzlu. No, uh, jako je pravda, že v téhleté době, v té době už by se tam asi dokázali usadit, Ono navíc, uh, v té době už prostě v, Angli v Anglii existovala infrastruktura, jenom by se začalo ovládnout, jo? Teda, respektive pokud by vikingové byli tak blbí, a že by všechno vypálili, tak by to byl problém, no? A na druhou stranu, od toho roku 1995 a dál, to by... Uh, No dobře, kdyby ta bitva na Stanford Bridge proběhla tak, jak proběhla, tak je to dost let na to, aby se ta země zpamatovala. Jo? Takže je to otázka. A navíc, ono i když odřízneš Anglii od zásobování, tak je tady důležitý to, že je vži... i když nemáš infrastrukturu, tak je pořád jednodušší si zaopatřit jídlo v, v, v Anglii. Ta je prostě oborovská, než, než to tahat přes celý moře. Jo, ale i kdyby si vypálil vesnice, všechno, je pořád jednodušší zapřáhnout vojáky, zorat pole jít lovit, jít rybolovit, pořád jednodušší se na to žrádlo tam než něco dovážet. Samozřejmě otázka pro kolik lidí, no. Je to trošku komplikovanější.